Dány vyhraje dobře. Dány vyhraje dobře. Jo, ještě na to spíle. Mám kol na hrádu. Jo, ještě na to spíle. Máš to manu? Já furt čekám, že budou u nás výšky, ale tam máš teď. Většinčá strat, tyjo. Za chvíli doběhnu. What the? No už, mám si sednout? Tak já si sednu. Tak počkáme na další, jede za 20 minut tramvaj. Bereš to? Tak ne, oni se drží, že jo. Tam. Tak už můžu? Dobrý, já nebudu přicházet. Už nevšich, jeli takhle. Tam. Myslíš, že mě to nesejme, jo? Tam. Pojď. No jdu. Tady ne. No tak já se vrátím. No nekece. Manali so hlávka. Pojď. No už jdu, běžím. Většinčá strat, tyjo. Máš tu manu?